psychickými schopnostmi. Na jejich žádost Rudy Schneider cestoval do Londýna a do Paříže. Celý výzkum trval dohromady kolem 3 let. Dodnes, i přesto, že uplynula dlouhá doba, je tento případ jedním z klasiky světa záhad. Harry Price podrobil Senzibila více jak 30 sezením, při níž ho dle svého zvyku podrobně prozkoumal. Schneiderovým úkolem bylo dostat se do tranzu a poté přemístit předměty, aniž bych se jich dotkl. Tento fenomén je v parapsychologii znám pod pojmem telekineze. Aby Senzibilovi při výkonu úkolu znemožnil podvádění, vymyslel Price postup se 3 rozličnými úrovněmi kontrol. Nicméně ve všech 30 testech Schneider stanovený úkol úspěšně provedl, aniž by některou z kontrol porušil. Jako posilu kontroly Price pozval na každé sezení přes 100 osob. Byli mezi nimi lékaři, fyzikové, profesionální kouzelníci a novináři. Nikdo z nich na žádný podvod nepřišel. Všichni ten div viděli na vlastní oči. Z Londýna se Schneider přesunul do Paříže, kde měl Eugene Austin připravené špičkové technické zařízení, na kterém pracoval několik měsíců. Chtěl jeho vlastnosti aplikovat na Schneiderově případu. Austin měl k dispozici místnost, do níž se vysílaly neviditelné paprsky ultrafialového a infračerveného světla. Po celou dobu speciální fotografický aparát zaznamenával snímky. Byl napojen na alarm, který se aktivoval v případě, že nějaký předmět přerušil vysílaný paprsek. Kdyby se tudíž Schneider pokusil o podvod a přemístil by předmět pomocí kouzelnických triků, mechanismus by to zaregistroval a fotoaparát by zaznamenal důkaz přečinu. V místnosti, kde měly proběhnout pokusy, se objekt určený k přemístění nacházel za polem křižovaným neviditelnými paprsky, které ho oddělovaly od Schneidera. Kromě toho Austin přichystal velké množství přístrojů,
že se nemálo z těch mužů a žen, které paranormální senzitivní chirurgové takto hrubým způsobem operovali ve stavu, kdy do nich vstoupil duch nějakého i desítky let zesnulého lékaře, vylečilo. Tyto osoby mají tisíce následovníků. Odborníci chtěli ověřit, jestli mají jejich zážitky vědecký podklad. Ke svým sledováním měli Moorová a Don k dispozici 9 brazilských senzibilů, známých pro své léčitelské schopnosti, kteří se podrobili během transu nejrozličnějším testům jako mozkový skener, rozbor krve, kardiologické měření. Cíl byl jasný: zjistit, jestli tělo a mozek senzibilů prodělávají během stavu transu nevysvětlitelné změny. Kdyby se prokázalo, že tomu tak je, byl vědomý klam ze strany senzibilů vyloučen. Jak jsem uvedl, ačkoliv jich bylo poskrunu, přesto existuje několik studií o tomto fenoménu. Zmíněné práce sloužily badatelům jako srovnání. Například doktor Henry Gaston provedl elektrický záznam mozku několika hindských mystiků. Došel k závěru, že tito asketové byli během stavu meditace schopní překvapivým způsobem měnit rytmus své mozkové činnosti.
Zkoumání síly, kterou má modlitba, zajímá lékaře a parapsychology odedávna. Všichni se tímto tématem zaobírali podle vědeckých protokolů a s uplatněním platných a všeobecně uznávaných metod. Jednu z nejvýznamnějších studií provedl v roce 1984 kardiolog Randy Beard. Jeho pokusu se zúčastnilo téměř 400 pacientů. Všichni byli hospitalizováni na jednotce srdečních onemocnění Všeobecné nemocnice v San Francisku. První skupinu tvořilo 192 pacientů, druhou 201. Jednalo se o nejambicioznější výzkum týkající se daného tématu. Dr. Bird rozepsal seznam pacientů první skupiny na kartičky a odezdal je věřícím, zastupujícím různá vyznání. Měli se modlit, meditovat nebo se jen soustředit a intenzivně myslet na nemocné. Aby nebyl ohrožen výsledek pokusu, vypracoval lékař postup, díky kterému ani pacienti, ani ošetřující personál o celé záležitosti nic nevěděli. Experiment se protáhl na celý rok. Po uplynutí této doby zjišťoval vědec výsledky. Cíl byl jednoduchý. Ověřit, jestli se zdravotní stav vybrané skupiny oproti kontrolní skupině zlepšil. Dr. Bird výsledky srovnával podle různých parametrů. Například, jestli někdy v průběhu nemoci potřebovali pacienti intubaci. Výsledek byl překvapivý. Žádný z nemocných, za které se modlili, ji nepotřeboval, zatímco v kontrolní skupině ji potřebovalo až 12 pacientů. A srovnávání pokračovalo. 3 nemocní z první skupiny museli podstoupit specifickou medikamentózní léčbu, zatímco až 12 z druhé skupiny ji nepotřeboval. V první skupině se u 8 pacientů objevil edém plic, ve druhé u 16. Podle Bearda všechny údaje vedly k závěru, že to nebyla náhoda, ale skutečně něco, co kladně ovlivnilo zdraví první skupiny. Výsledky této studie byly nakonec zveřejněny ve vědeckém časopise a nejednalo se o jediný experiment. Platon Kolib, profesor pediatrie na Newyorské univerzitě, provedl ve stejné době podobný výzkum. Vybral si pro něj 18 dětí s leukémií. 10 z nich podstoupilo tutéž léčbu. Několik skupin osob se za ně mělo modlit. Pokus trval 15 měsíců. Po uplynutí dané doby bylo 8 z těchto 10 pacientů naživu, zatímco v kontrolní skupině přežili smrtelné onemocnění pouze 2 děti. Lékař vyloučil náhodu a prohlásil, že nad rámec terapií něco působilo ve prospěch nemocných. Když to shrneme, v průběhu let proběhlo 23 podobných výzkumů. 13 z nich dospělo k závěru, že nějaký vnější faktor pozitivně ovlivňuje zdravotní stav těch pacientů, kteří jsou chráněni meditací, modlitbou nebo jinými technikami. Sám Krucov, poslední, kdo výzkum těchto vlastností provedl, uznává platnost předchozích prací. Nicméně se táže, jestli na druhé straně modlitby není jiný element, který pacienty ovlivňuje. Parapsychologové již dlouhou v podstatě